Budoucno pod je DSMša. Tady je Endralon a já vás srdečně zdravím u Theoravaenu. Tak a úplně jsem dneska cítil, jakože mám radost a chutí ho natočit, takže proč ne? A rozesílal jsem včera dopis a říkal jsem si dneska. Tyjo, mám ho ještě vůbec posílat? Nemám radši všechny tyhle věci psát na web? Nebylo by pro lidi snažší prostě si jenom na ten web přijít a přečíst si, když to někdo chce, než abych to takhle pořád rozesílal? Já jsem měl včera po strašně dlouhý době pocit, že jsem někoho jako strašně naštval, ale úplně strašlivě, a že mě až jako proklínal. A já jsem si říkal, tyjo, a čím se mi to podařilo? Jako... Čím se mi to podařilo? Jakože tím, že jsem napsal a pak jsem koukal, kolik lidí to otevřelo a kdo to otevřel a kdo na to kliknul a kolikrát na to kliknul, říkám, tak pak mi zase jako nepřišlo, že bych tam viděl nějakou neobvyklou jako aktivitu oproti jiným jako rozesílkám. Ale stejnak musím říct, že když jsem včera rozeslal ten dopis, tak to bylo docela dost hustý. Jako ta energie, která se jako kdyby pak kolem mě rozlila. Tak to jenom sdílím, jakože to bylo hodně zajímavý sledovat, jako zajímavý z pohledu teď, jako jo. V tu chvíli jsem tady říkal, Kriste, pane, co se děje? Úplně jsem tady měl pocit, že vyletím z kůže. No, možná proto je čas na ty orvány, abych se sám nějak jako očistil, spojil s vyšším já. A já jsem nějak včera jsem koukal na hodně zajímavý film, krátkej, dokumentární. Je to tak, nepletu se. No prostě, i kdyby nebyl dokumentární, byl prostě z nějakého prostředí muslimského, tuším. A nějak se mi tam úplně vybavilo, jak jsem byl v tom Kašmíru a jak se svolávali pětkrát denně k modlitbám a říkal jsem si, no jo, když bych taky prostě pětkrát denně se zastavil, pětkrát denně se šel jakoby uvnitřně, tak možná se nebudu cítit tak, jak se cítím. Ale to je domněnka. Nechce se mi teď nic na silu jako dělat a sem bych spíš řekl až jako línej něco dělat. Nevím, jak to máte vy. Já jsem docela dost línej. No, a jak jsem včera rozeslal ten dopis, tak jsem si i říkal, že vlastně jako se mi nechce psát už jenom jako o věcech nějak jako o životě, ale spíš jako úplně se mi zase vybavily časy, kdy jsem vydával školní časopis. Kolik roků? Neoficiální, takovej ten oběžníkový a pak jsem vydával takový časopis, který si sice kupovali za pár kaček, ale prostě nebyl to oficiální jako list školy, jo? Já mám do dneška dojem, že škola, Gimple Turnovskej, přišel se školním časopisem až v momentě, kdy já jsem tam začal právě vydávat ten svůj plátek, který ležel jako trn v oku mnoha lidem. A dneska a včera jsem si říkal, že by se mi vlastně jako líbilo teď tvořit takový obsah spíš pelmelový, jako co mě zaujalo, kde jsem co viděl, co jsem kde čet, ale nechce se mi zase, jo, do toho dávat nějaký usí, říkám, tak to asi budu jen tak frkat, jak mě to jako napadne a na YouTube do komunity a víte, jo, na tu stránku, jako včera jsem tam dal přesně jako Miriam Margolí a třeba ten dopis a na stránky, no nějak se mi to tady tak jako točí, ale pravdou je, že lepší nic nevymýšlet. Není tohle docela random vlog, takže bych se mohl teoreticky pustit do nějakého věštění, že? Já jsem teda, musím říct, chystám překvapení pro sebe, protože za měsíc mám narozeniny, ale nebudu čekat s tím překvapením až do svých narozenin. A když jsem teda
zařizoval tohle překvapení pro sebe. Jako zaříďte si překvapení sami pro sebe. Když jsem si zařizoval toto malé překvapení sám pro sebe, nemohl jsem z toho spát v noci. Takhle se mi to tady motalo v hlavě. Tak jsem říkal, no nebyl bych to já, kdybych do toho překvapení nezapojil i vás. Takže jsem říkal, jo, dám to do členské sekce. A normálně mi napadlo. Normálně mi napadlo, že to budu dělat častějc. Ale nevím, jak to bude. Není to finančně úplně výhodný. Nicméně se na to těším. Jako malý dítě. Fakt jako malý dítě se na to těším. Já nevím, jestli z toho bude to mít nějakou radost. Já určitě jo. A chci s váma sdílet. A doufám, že tak já nevím, během 10 dní třeba, během se to tady někde jako v členské sekci objeví. A tak to je taková moje teď radost, která mě úplně naplňuje. Tak doufám, že se vám trochu té radosti také z toho pak dostane. Tak. Teď nemůžu vykládat, protože se raduju. Tak. Asi se napiju. Až jsem ani nečekal, že se tak rozzářím z toho. Protože obvykle, když jsem tady doma, tak jako moc nezářím. Jako spíš tady dělám nedaří se mi sehnat řemeslníky. Oslovil jsem přes 240 firem skrz jeden portál. Nic, čekám. Potřebuji pohnout si na pracema tady a nic. Tak mě to učí trpělivosti. Takže tak. No tak uvidíme, jak se to vyvrbí s těma mýma aktivitama. Taky ještě vůbec nepřemýšlím ani moc nad prací, jako musím říct. A takže tak. Tak se zmoralizoval, Endralo, neviď? Tak. Tak já si tady radši vezmu už tušku a papír. Možná si říkáte, proč bych se měl brát tušku a papír, nevím, no. Nějak mi to chodilo. Tak, mám tady tušku a papír. Mám poslední nebo pocit, že nevidím na blízko, na dálku. Sundávám brýle, nandávám brýle, říkám, dostal jsem se do věku, kde to asi začíná. Potřeba bych k zubaři. Tak. Kolikátýho dneska máme? Dneska máme 18.4. a moment, kdy to točím, je 16 hodin 17 minut. A točíme to v Praze. A co to jdeme dělat? Je asi jedno, co jdeme dělat. Ono se tady vyvrbí na tom papíře.
Tak, je to všechno, co jsem měl zachytit. Automatický písmo. Přičemž pozdrav ahoj tě, mě docela překvapil. Ahoj tě, milý, srdečně zdravím. Posílám obětí Anael. A Anael je anděl Estry. Vezmu knížku archandělů a podíváme se na to, co všechno je tady k němu zmíněno. Jenom ho musím najít, na který stránce je. Ano, 81. Kosmický oheň, odvaha, pokrok, energie, připustit zlost a agresi, aby mohl přijít mír, transformace nižších pudů, osvobození od kolektivních traumat, prosazení ve světě, křest ohněm, rozhodné jednání, sexualita, vláda, boží spravedlnost, zničení pro nový začátek. Chodí mi přečíst. Na zemi došlo k mnoha a mnoha válkám, které zviditelňují ničivou sílu člověka a jeho nesprávně chápané přání získat moc. Mnoho lidí sebou stále vleče zlost, strach, agresi a zoufalství z děsů války a z potenciálu násilí, který se na zemi vrství. To platí nejen pro ty, kteří skutečně válku zažili. Proudy potenciálního strachu a agrese se vinou rodinami od generace ke generaci, jelikož jsme všichni napojeni na kolektivní vědomí země. Každý z nás sebou nosí v paměti svého podvědomí dědictví nějakého děje, čímž se dají také částečně vysvětlit fobie a strachy. Archanděl Anael by chtěl rozpustit kolektivní šoky a traumata, jež se nashromáždily v našem vědomí, aby nás propustil z koloběhu agrese, strachu a násilí. Rozpouští karmu v kořenové čakře, ve druhé čakře a sluneční pleteni. Strach se přemění na základní energii jednání a život obrátí do nového směru. To, co se muselo stát, se stalo. Tak. To mi chodilo přečíst a úplně mi tam pinklo, když se tady hovořilo o tom násilí, že jsem si šaneloval před pár dny, já se tady proto šáhnu. Jsem si šaneloval zprávu pro sebe a já to tady v ní, jo, to je takovou zprávu. A bylo tam taky něco o válce nebo takových energiích. Znám vše, co mám, a stejně tak mám k dispozici vše, co potřebuji. Nebojím se neklidu, nervozity, podráždění, násilí, zla, strachu, tmy. Jsou to pory iluze, která se nás snaží rozkládat. Tak, to je všechno. Ale úplně tam bylo pro mě důležitý ta informace, nebojím se neklidu, nebojím se nervozity, nebojím se nerovnováhy, nebojím se podráždění, nebojím se násilí, nebojím se zla, nebojím se strachu, nebojím se tmy. Právě proto, že vlastně ten archanděl Anael rozpouští tyhle ty všechny věci a tak jak jsem tady o něm čet v knize, tak úplně se mi vybavil seriál Geniální přítelkyně, který běží na HBO Max, kde vlastně i postava Lenu říká, nebojím se násilí, protože ho zažívala vlastně od svého dětství, že ho jako poznala ze všech stran. A proto ona říká, nebojím se ho, že vlastně pro ní není překvapující, šokující, neparalyzuje jí. Je na ně jakoby zvyklá. Ne, že by byla apatická. Tak, to je všechno ke vzkazu od Anaela. A pak tady přišla informace 7 a 7, 7x 7, počítej, dobře si to spočítej. Maximalizuj své výnosy. Tam se mi to spojilo okamžitě s kartičkou hvězdného poselství. Možná bychom si mohli tyhle kartičky zamíchat a vytáhnout si jako nějakou doplňující informaci, protože konec konců tady právě to maximalizuj své výnosy je.
Tak, tady mi chodí tahle. Vrtoch znamená, že ti něco chybí. Vrtoch znamená, že ti něco chybí. Možná ten vrtoch, který popisuje tahle karta, je něco ve smyslu takové té obecné podrážděnosti, kdy si kdyby si vymýšlel. A dneska je vošklivo, a nikam nepůjdu, a možná si udělám čokoládu, a ne, neudělám si čokoládu. Tahle ta energie, taková ta nespokojená, podrážděná, neuvědomělá, zcela neuvědomělá, a vrtoch i ve smyslu, že si jako kdyby nasazuju, vytvářím nějaká dramata, a to vlastně jakoby říká, něco ti chybí. Tady se mi zase vybavuje jiná postava z jiného seriálu V moci hvězd, kde je vlastně taková hrdinka, která furt vytváří nějaký dramata. A tady by bylo účinnější právě začít nějakým způsobem maximalizovat svý výnosy. Když nemáš do čeho píchnout, když využíváš svoji energii, takže ji vlastně jako kdyby zahazuješ pro nic za nic, nebo na věci, které nemají tu hodnotu, nebo už prostě prošla tomu ta... Jak to říct? Ta... Prošla tomu ta expirační doba, ale ve smyslu dřív mě to naplňovalo, teď už prostě ne. Tak možná by bylo lepší se zaměřit právě na něco, co alespoň, když už nic jiného, bude přinášet nějaký penízky. Jo, že vlastně, když nemám žádnou vznosnou myšlenku, když nemám žádnou inspiraci, no tak proč bych krucinál neměl začít od první čakry? A co je první čakra? Vůle žít? Dobře, jsem tady a teď. Rodinu, rodinný vztahy. Peníze, majetek. Tak jak můžu maximalizovat svý výnosy? Když nemám žádnou jinou inspirativní myšlenku, tak co můžu prodat? Za kolik to můžu prodat? Kde to můžu prodat? Kde můžu ušetřit? Kde můžu investovat? A jak z ničeho udělat něco? A komu prodat? Začít jako kdyby mít tvořivý myšlenky, který se budou točit kolem toho, co dělám a čemu se věnuju. Můžu nabídnout svoje služby, nevím, zahradníka, můžu někomu uhrabat zahrádku, můžu někomu zasadit růže. Kolik by si asi za to řekla, kdyby mě někdo nabídnul, že mu můžu vysázet růže někde na zahradě. Úklidy chodby. Chtěl by někdo ode mě úklid chodby? Za kolik bych to asi dělal? Maximalizuj své výnosy. Aspoň začnu o těch věcech jako uvažovat, abych vlastně jim dal jako prostor a začnu o nich uvažovat finančně a třeba pak najednou přijdu na něco úplně, co s původní myšlenkou nemělo jako nic společného. Ha? Takhle bych mohl vydělat. Úplně myšlenka, která třeba bude úplně zcestná, jako že vám přijde, no ale to přece něco jako, že tam vám může jako vám může vadit to, že tam máte sami jako zabrždíno. Mi teď připomíná, se dívám na Survivor, jo. A tam je ten Braňo. A on teď to přesně pomenoval ten moderátor. Jo, že jede vlastně se zataženou brzdou. A já říkám, no to je přesný, jako. Takže vlastně odbrzdit. A nebránit sám sobě vlastně jako v úspěchu. Tím, že budu zatahovat ruční brzdu. No ale možná ne nadarmo mi ruční brzda u auta prdla. To se jí snažil zatáhnout a prd a byla pryč. No, teď už ani to auto nemám. Tak. A další informace nosím, co na sobě cítím.
Dalo by se to i přeložit nosím to, co cítím, ale tady ta informace je nosím, co na sobě cítím. Jakou energii mám? Mám ji dneska křehkou, potřebuji ochránit. Šáhnu po černý. Jo? Přebožte si to, jak chcete. Máš na to. Je další informace. Prostě na to máš. Tak, mám jít dál. Už se tady tou informací nemám zabývat, kam já tu kartu a ji tady nechám. A úplně cítím, že mám hopsknout někam úplně... Někam úplně. A úplně mi chodí léčivý anděly symbolů. Tak je tady zamíchám. Velmi zvláštní, jako jak mě ty energie a Avalonu jako úplně točej, kam chtějí, jo? Že vlastně jako kdybych... se vlastně učím takový tomu mít absolutní důvěru v to, co se právě teď děje. Podobně jako to měl ten Paul v Duně, jo? Když s tou svou matkou letěli tím svým vrtulníčkem do té píseční bouře. Anděl čistoty a průzračnosti. Opouštím staré, zakořeněné vzory a iluze. Opouštím staré, zakořeněné vzory a iluze. Takže, kolikátka to byla? Čtyřka to byla. Tak se na to podíváme. No, ono vlastně to je popsání toho očištění tím Anahelem. Pomocí tohoto anděla můžeme pracovat s tím, že se zbavíme všeho starého a nepotřebného, opustíme minulost a čistě bez zatížení karmou budeme růst. To je to, že vlastně ten Anahel přijde, spálí ten odpad, no a zbyde čistota a průzračnost. Pokusme se opustit to, co k nám již nepatří a vyletněme jako motýl z kukly. Podaří se nám odpustit nás samým a také ostatním. No a než jsem šel točit tohle video, jak jsem tady stál a meditoval si trošku, jako chvilinku, a spojil jsem se s vyšším já, s Šambalou, opět mi přišlo jako nemoc, jako zásah blesku, který otře se tělem a vyléčí se to tělo. Jako, že vlastně odpadne všechno, jako nadbytečný, že vlastně nemoc přichází jako lék pro to tělo. To mě překvapila ta informace, nebo překvapila, ne, že bych ji nikdy neslyšel, tu informaci, ale teď to bylo docela jako velmi jednoznačný, že jsem vlastně jako vůbec, jsem tam neměl žádný očekávání, co by mi mělo přijít za informaci, jo, ale tak, nějak, tak, hodí mi vzít tady anděla. Ani nevím, jak se jmenou tyhle anděle. No to je jedno. Podíváme se, jaký nese poselství. No, vytáhl jsem dvě, tak asi dvě. Anděl Channelingu. No vydá ho, ha. Anděl Channelingu, to tady děláme celou dobu. A anděl plodnosti. No, tak možná... Abychom měli také jako nějaké plodné myšlenky, jakože když teda udělám očistu, když budu průzračný, no tak pak můžu mít myšlenky. A nebo, je tu nějaká informace o početí pro někom. No to se hodí, ne? Aspoň teda tomu, kdo touží. Kdo touží, se asi dočká. Dobrá. No kam já jsem dal tu krabičku? Jsem blázen. Kam já jsem dal tu krabičku? Asi jsem blázen, nevím. Hledám teď to hvězdný poselství, ale jsem to vrátil sem. No. Tak, co by se tak ještě hodil, ráčel hodit? Tohle by ne, tohle, no, tohle možná. Anděle, bozy a bohyně. Bohyně síly. Stůj za tím, čemu věříš.
Dobře. Tam mi nechodí k tomu nic, říkat, to je jasný poselství, jo. Enventíky, dva špalíky, čert vyletěl z elektriky. Teď si říkám, že budu spravovat tu elektřinu. Jak to je dál? Enventíky, dva špalíky, čert vyletěl z elektriky. A tady skončím. Dál, mi se mi to teď nevybavuje. Tak. Dál se mi to teď nevybavuje. Takže... Chaos. No já to tak cítím, no. Jakože i teď tady cítím chaotickou energii. Úplně, fakt to cítím. Od čerejška to cítím. Úplně chaotickou energii. A princip nahoře stromový. Asi se chce, aby jsme šli mezi stromy, objímali stromy, seděli pod stromem, pozorovali stromy, kreslili stromy. Stromový. Princip dole, zkroucená perspektiva. Prostě... Dívám se a všechno se mi vlní a kroutí a nemusí to být nutně moje vina. Může to být jako kdyby proměna nějakého paradigmatu. A nebo proměna myšlení lidí, který jsou součástí mý existence. Narážení těch ploch, je to jako kdyby se srážely tektonické desky. Jako může se stát, že vlastně i bouchne ta pomyslná Etna. Vybavuje se mi zase dokument, co jsem viděl o páru dvojčat a úplně se mi to spojilo s obrazem filmu Pompeje. A teď ve smyslu toho prachu, co se valí. Zkroucená perspektiva, jako... A říkám to proto, že tady ještě je informace o vzdálených chodcích, že jako můžu něco pozorovat z dále, něco, co mě jakoby překvapí, šokuje. Že bych si nemyslel, že to uvidím. Ale může to být součástí toho právě zlomu tektonických desek. Dobrá, mám z toho hlavu v pejru. Ale si ještě vytáhne manděla hvězdního Avalonu a dáme tomu ten poslední hřebíček do rakve. To ještě právě, jak jsem psal o Miriam Margolí, tak jsem pak ještě koukal na nějaký videa a našel jsem, jak byla na nějakém setkání lidí, kteří rádi hovoří o smrti a vytvářeli rakev a ona si lehala do rakve a praštěla se do hlavy. A pak říkala, že když na ní dali víko, že si uvědomila, že má velký břicho. Tak. Chava Yahiel. Organizátor, zvěstovatel, předstupeň. To, co ti přichází do cesty, prodýchávej srdcem a to je lék na všechno, co tady bylo řečeno. Ať se bude dít, co se bude dít, ať bouchne Etna, nebo poletí mrak písku ze Sahary, ať budou se tektonické desky lámat, nebo nebudou, nebo se bude jenom deformovat realita, lidi budou z toho vyšilovat. Když uvidím něco, co je pěvotřesného, prodýchávám to srdcem. Nadechu to do srdce, vydechu to do srdce a týšová meditace lásky. Potřebuji nadechovat to zlé a vydechovat lásku, negativní lásku. Srdce má moc transformovat. Vydechuju, nádech, výdech. To, co ti přichází do cesty, prodýchávej srdcem. Nespěchej, nespěchej. Buď pomalý a pevně spojený se zemí. Žádný trr, trr, trr. Prostě pomalý. Lenivý. I když děláš tr, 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 můžeš ty sám zastavit a říct si, že už se nebudeš dál honit a že zpomalíš. Tečka. Pečuj, ale střídmě. No, možná asi jako teď já.
taky teď o vás tolik nepečuju jako dřív. Navazuj čile kontakty. Změni návyky, co tě zabíjí. Ta informace o té nemoci tady přišla. Tak projdeš koncem jednoho cyklu. A je to tady zcela očividné. Přicházíme na hranu konce jednoho cyklu, přichází něco nového, čistí se karma, vy se od té karmy odlupujeme a to, co potřebujeme, je jenom dýchat do srdce, být pomalý, lenivý, nevyčítat si to, neobvinovat se z ničeho. O, děkovat v Endroni. Tak, takhle to nechám. OK? Nebo ještě něco? No, těším se na to překvapení. Ježíšek, já se na něj těším. Takhle. Já vás do toho nechci nutně zatahovat. Ale říkal jsem si, to by byla prostě jenom škoda. Nevyužít to, čeho se mi nabízí. A aspoň malinko vás do toho zatáhnout, že jako radost přece nikomu neuškodí. A přemýšlím, jakou bych vám mohl dát nápovědu. Aha, teď mě napadlo, že bych vám mohl dát, abyste měli červíček v tom, v hlavě. abyste o tom přemýšleli a těšili se, co to asi bude. Takhle. Jako já bych vám mohl dát nápovědu. Vlastně je to spojený s tím, proč si dávám nový jména. Vlastně je to spojený taky s tím kmotem čiň, co chceš. Jsem záhadnej, teda co? jakou bych vám mohl dát nápovědu, abych to neprozradil nějak moc. Kdo se narodil v 80. V 70. konec 70. začátek 80. let. Ten by mohl mít velkou radost. A to je teda nápověda. Jakou bych vám mohl dát nápovědu? Nic mě nenapadá. Je to prostě záležitost mýho srdce. A přesto jste v tom zapojení nějakým způsobem taky. Ne, asi nemůžu dát žádnou nápovědu, protože cokoliv jiného by to prozradilo. Takže to nechám takhle. Ježiš, už aby to bylo. A objeví se to tady v členský sekce. Už aby to bylo. Tak, ale znáte to, jo. Moje maminka, když si šla do kina na film Bodyguard. A říkám to teď, protože mi vlastně předevčírem nebo kdy volala, říká, koukám se na Bodyguard a zrovna jde v televize. A já říkám, prosím tě, ty se koukáš na Bodyguard a když se ti nikdy nelíbil. A ona, prosím tě, co to říkáš? Ale před 20, já nevím kolika lety, když to šlo do kin,
Tak já si pamatuju do dneška, jaký jedna paní říká: Jano, běž na to do kina, to je superový film. A takhle to vynachválila, jako já tady se vlastně těším, tak ona byla z toho takhle nadšená. A mamka šla do kina a pak řekla, to bylo ale blbost, se mi to vůbec nelíbilo. Ale vlastně pak postupem let, jak na to znovu koukám, se mi to jako zalíbilo. Jo. Ale předtím, jak byla přemotivovaná z té své kamarádky nebo známí, no tak byla zklamaná dost. Tak já vlastně jako se tady raduju, ale zároveň nechci, abyste se vlastně radovali moc, protože Bůh ví, jestli vám to pak udělá nějakou radost. Ale já doufám, že jo. Tak jo. Tak jo. Co ještě? Co ještě by Andrej mohl povědět? Nechce se mi teď úplně tak končit video, protože stejně nemám dneska nic moc na práci. Nechce se mi ale zároveň točit video jakože o Androloni, to ne, na to nemám dneska. Ještě mám, že bych vytáhl něco. Ne, popiju s váma čajík. Tak a teď můžeme jít každý svou cestou. Vrocno pod IDSM, šáááá.